Můj interiér je moc prázdný. Došlo mi baterie. Musím se dobít. Udělám si tady potřebné stanice na dobíjení. Musím se rychle připojit k nabíjení, než usnu. Ojojoj, cítím, jak se energie šíří celým mým mechanickým tělem. Perfektní, plné nabití. Můžu si vyzdobit interiér. Sem si položím podložku pod psa. Zbývá ho jen vytvořit. No, můj pomocník domácnosti už je hotový. Paráda. Ty jsi tak hodný pejsek, budu ti říkat Robí. A teď domácí asistent. Vytvoř mi na stropě hvězdnou oblohu. Ano, nechybilo mi tu prostoru. Ale země je můj nový domov. Robí, máme tu skvělé místo.